A vracaj se! Já jsem vypadá, že jsem to krišku a tak, čo, bylo to mám plná masa. A jak si dělá strogáru? Tak narýchlo. No tak co, tak Kde? Kde, víš, jako bys si dal oběd tam třeba teď, ne, moje, ne, no, ty vole. Ty vole. Vysoká noha na poslední. Vysoká noha, záda, záda!
chłopie. Malý fotbal Ostrava. Malý fotbal Ostrava? YouTube, na tom najdete. Malý fotbal Ostrava, ne? Uděláš zapálek a pivo, jo? Co? Ne, tak jen občas. Jo. Tak dvakrát za půl roku, no, co je nejlepší. Na čem to dala? Malý futbol. Pojď, běž na golmana, Mulík, běž na golmana. Tam budete tři natočeny, ne? A to mi nejde buset. Já vím, no. To se bude opravovat, ale mají úplně nič. Ah, Kozí! Udolský!
Dawaj. Kurwa, tak na co? Ciao. Dobrani! Puta!
tam. Chytnout přes na mobil, nebo co? A co? No to vysílání na ten... To je jako, jsou záznamy. A to ne, jako není to živě. Není to živě. Že to nikde nenajdu, nebo tak. A to potom na YouTube fakt najdete. Tak? A malý fotbal Ostrava, no. Nebo stačí možná, i když napíšete Pivní liga, tak vám to možná i vyskočí na tom YouTube. Aha, Pivní ligu mám. Možná jste tedy, že si napíšete Pivní liga a pojď vždycky nazvi těch týmů a podle mě mám to vyskočí. Aha, aha. Jako první. Jako. Tak nějak ty týmy, co jsou jako znám, no.
Neděli, jo, pohra, a dobrý, hrajem tři na tři, nebo čtyři na čtyři, na malé drásky. Ty to je, kdo bych pískal do píče? Ještě slovíčko. Ještě slovíčko. Na slovíčko. Všichni dva goly do šatníku.